Lze říct si, že obor etika je dnes důležitější než kdykoliv předtím. Rozvoj vědy a techniky rozšiřuje stále pole působnosti pro člověka. My nějak tušíme, že ne všechno, co můžeme dělat, je také dobré dělat. A obvykle nám to, co je dobré dělat, říkají naše mravy, naše tradice, naše zvyklosti. Ty nám poskytují orientaci. Ale v situaci tohoto překotného vývoje našich možností tyto staré způsoby nedostačují. Proto je tak důležitá etika. Etika aplikovaná. Pro koho je náš obor aplikované etiky určen? No v zásadě pro všechny, ale zejména pro ty, kdo ve svých životech a ve svých profesích se stýkají, narážejí na etické problémy, na etická dilemata. Zvláště ti, kteří pracují v profesích, jako je zdravotnictví, sociální oblast, biznis, kdo přejímají odpovědnost za veřejné záležitosti. Naše základní obory, vyučované na oboru aplikovaná etika na Katolické teologické fakultě, jsou určeny proto, aby všechny studenty, všechny uchazeče přivedli na podobnou srovnatelnou úroveň. Aby se potom v dalších fázích toho studia mohli třeba zaměřit na to, co je zvlášť zajímá. Co získají absolventi oboru aplikované etiky? No především uplatnění. Absolventi etiky, podobně jako jiných filozofických oborů, nemají problémy sehnat práci. Důvod je v tom, že zaměstnavatelé mají rádi filozoficky vzdělané lidi. Jsou schopni vidět za problémy, jsou schopni vidět za to, co se běžně míní, a tudíž jsou také kreativní. Dovedou ty běžné problémy snáze a kreativněji řešit. Proč studovat aplikovanou etiku právě na Katolické teologické fakultě? Tak především ten obor je silný v některých předmětných oblastech, jakými jsou etika medicíny, etika environmentální, etika sociální nebo etika politická. Na Katolické teologické fakultě se ta etika pěstuje také způsobem, který je hodnotově otevřený. Otevřený duchovním otázkám, není relativistický, spěje k nějakým stabilním postojům a přesvědčením. A konečně třetí výhodou studia na Katolické teologické fakultě je důraz na komunitu. Studenti aplikované etiky tvoří skutečně velmi sevřený kolektiv. Kolektiv lidí, kteří přicházejí sice každý z úplně jiné oblasti, a velmi často jsou to lidé ve svých oblastech velmi profesně zdatní, velcí experti, také mediálně a společensky úspěšní, ale přes tuto rozdílnost jsou schopni tvořit jeden celek, jedno společenství. A tak se i vzájemně obohacovat. Já se jmenuji Jana Šeblová, pracuji jako lékařka v oboru urgentní medicíny asi 30 let. A ta medicína jako taková a urgentní zvlášť generuje poměrně hodně etických otázek a dilemat. Když jsem se dověděla o možnosti studovat obor aplikovaná etika na Katolické teologické fakultě Univerzity Karlovy, tak jsem neváhala a vůbec toho nelituji. Celý svůj profesní život jsem se pohybovala vlastně v tom empirickém způsobu myšlení a v tom jaksi konkrétně biologickém. Takže nyní si doplňuji trochu zase z úplně z jiného břehu ten humanitní přístup a nejenom vyučující, ale i spolužáci jsou někteří velmi zajímavé osobnosti.